Takže děkuji za slovo. Skutečně rolí opozice je zejména předkládat vlastní návrhy zákonů a také interpelovat ministry. Jak řekl můj kolega Kučera, v tomto volebním období spadla velká část opozičních návrhů pod stůl v tom smyslu, že se vůbec neprojednala ani v prvním čtení. A dále vidíme ten tristní stav, ty promarněné čtvrtky, kdy se ministři neúčastní interpelací a poslanci, zejména opozice, hovoří k nepřítomným ministrům. Já si myslím, že v příštím volebním období, ať bude v koalici a opozici kdokoliv, tak by na začátku toho volebního období jsme se měli dohodnout na dvou věcech. Jednak, že by byly pevně stanovené dny pro návrhy opozičních stran, to znamená v určitém dní a v určitých časech by se projednávaly opoziční návrhy podle pořadí, tak jak byly navrženi, aby se samozřejmě nestalo, že se opoziční strany budou dohadovat o to pořadí, tak by se ty návrhy měly projednávat podle předloženého pořadí a bude tím opozici umožněno, aby se o jejich návrzích hlasovalo, aby se buď ty návrhy schválili nebo zamítli, ale ne, aby zůstali ve vzduchoprázdnu a nehlasovalo se o nich vůbec, což pošlapává práva opozice i samotnou parlamentní demokracii. A pokud jde o interpelace, já jsem tady už řekl slovo promarněné čtvrtky a na tom si trvám. Myslím si, že by se mělo zvažovat, že by se interpelace zavedly v klasický jednací den, kdy se projednávají návrhy zákonů. To znamená zcela konkrétně, jako je to v jiných západoevropských zemích, by se program začal tím, že by se začaly projednávat návrhy zákonů, pak v určitý pevně stanovený čas by přišly interpelace poslanců na členy vlády a potom by opět pokračovalo projednávání zákonů. Kdybychom zavedli interpelace do klasických jednacích dnů, kdy se projednávají návrhy zákonů, tak zejména ministři, kteří jsou poslanci, ale i z důvodu, že předkládají vlastní návrhy zákonů, by nepochybně měli větší motivaci se jednání sněmovny v době interpelací zúčastnit. Takže myslím si, že bychom mohli změnit po těch neblahých zkušenostech z neúčastí členů vlády na interpelacích jejich způsob a zavést větší dynamiku do toho, aby se poslanci mohli napřímo ptát a ministři, aby byli přítomni, jak už jsem zmínil, podobně jako je to v jiných západoevropských zemích.